Zdravím, já jsem Super Karvaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího informačního videa ze hry World of Tanks. Máme tady aktuálně nový event v podobě maratonu. Něco, co už jsme tady přece jenom nějakou tu chvíli neměli. Řekl bych, že dost lidem to chybělo. O co jde, určitě většina z vás ví, zkrátka maraton misí na nějaký prémiový tank. A teď myslím skutečně prémiový, ne nějaký odměnový, sběratelský nebo něco takového. Proberem si ten stroj, který je na konci. Jde o SDP-66 Grom. A asi nikoho nepřekvapí, že Grom je polský hrom. Takže jedná se o polský stíhač tanků na týru 8 a opět má ten hvězdicový vývrt dělat, ale o tom až za chvíli. Teď si pojďme říci, že maraton misí poběží od 3. do 14. října, takže máme na splnění 11 dní. Pojďme si nejprve v krátkosti veškeré info k tomu základní a pak se podíváme na ty mise na ten tank a pak se podíváme na ten tank jako takový. 11 dní, opět 10 fází, každá fáze znamená 10% ke slevě na ten balíček. Nezapomínejte na balíček Grom v prémiovém obchodě, protože jak je zvykem u VGčka, tak v těle z těch maratonech tam máte strašný pelmel. Spoustu nánosů, bahínka, které byste třeba nepotřebovali, rozhodně byste za ně neutráceli reálné peníze, ale je to v takovém balíčku, takže je pak ospravedlnitelné z hlediska VGčka, že je to trošku dražší, než byste si představili za standardní osmičku prémiák. Opět je to rozděleno na mise na odhodlání a mise na mistrovství. Ty mise na mistrovství to jsou ty těžší mise, kdy musíte něco splnit, nějakou medaili a tak dále. Máte to omezeno na tier 9 a 10. A nebo tam máte takové ty klasické mise na hraní. Čím více hrajete, tím samozřejmě se přibližujete splnění té které mise, té které fáze. A je to pro tiery 6 až 10 s tím, že se musíte umístit mezi 10 nejlepšími podle Base Expo, podle získaných zkušeností. Ale zase na druhou stranu je to bez ohledu na to, jestli vyhrajete nebo prohrajete. Tady nám píší, že Grom tedy je Grom, nebo Grom v polštině znamená Hrom, a popisují nám tady tu mechaniku, o které, jak říkám, si ještě něco povíme, jinak vzhledově klasické polské TDčko. V obchodě si můžete ten stroj zakoupit okamžitě, ale zakoupíte si jej trošičku dráž a se vším tím dohromady, co nám tam VGčko dalo. To znamená, i třeba zrovna nepotřebujete zálohy na expy, na tank, nepotřebujete spotřebáky nebo nepotřebujete dny prémka, máte smůlu, chcete to hned, tak si to koupíte všechno najednou a o něco, jak jsem říkal, dráž. Když se podíváme do obchodu, tady máme v nabídce tenhle ten stroj, a aktuálně je za 1534 peněz. Ale proč? Protože Kravaťák si vyjezdil tu první fázi zatím, která znamená, že 10% ceny dolů. Ale 10% z té původní ceny. A původní cena 1706 kaček. Žádných 800, 900, řekněme 10 max za prémiák, jenže samostatný. Ovšem, když tam máte vedle toho nějaké dny prémka, máte tam 1 600 000 kreditů, jako vy budete utrácet reálné peníze za to, abyste si koupili prémiák a k tomu kredity, když od toho ten prémiák je, ne, abych vám vydělával ty kredity, takže to úplně nedává smysl, ale prostě tady to máte a za to zaplatíte. Pak tady máte turbo, máte tady vylepšený kalení, vylepšený otočný mechanismus, velkou lékárnu, velkou sadu nářadí, 15x, respektive 10x, máte tady zálohy na kredity 9x, skutečně musíte si zapřemýšlet, jestli vám to za to stojí. A teď se pojďme podívat na to, jak to vidíme všichni stejně v garáži. Jak je to s tím maratonem misí. Takže jak jsem říkal, 10 fází, každá vám dá 10% slevu, 20, 30 a tak dále. Pojďme si projít jenom ty jednotlivé fáze v rychlosti a říci si trošku něco o postupu. Jinak za mě obecně tyhle ty maratony misí jsou skvělé. Ty maratony na nějaký tank jsou opravdu skvělé, protože i free-to-play hráči si mohou zdarma vyjezdit regulární tier 8 premiák. Samozřejmě, že něco vám to spolkne, nějaký čas vám to zabere. I když záleží, když budete jezdit ty mise na mistrovství, tak to zdaleka tak třeba horké nebude. Fáze 1, tady to je celkem jednoduché, musíte získat 3000 expů, base expů tedy, základních, nezapomeňte na to, a být v týru 6 až 10 a do 10. místa v tabulce. A získat ocenění velká ráže, to lze
Pokud plníte misi na mistrovství, tak pak máte splněno. Stačí vám jedna velká ráže s týrem 9 a nebo 10. Za to získáte nějakou odměnu, tady si myslím, že to není problém. I přes ty base XP prostě to uhrajete okamžitě. Fáze 2, musíte být u mise na mistrovství dvakrát nejlepším hráčem svého týmu podle způsobeného poškození, takže nemusíte mít velkou ráži, ale dvakrát být top na damage, ale je to aspoň u svého týmu, takže můžete teoreticky prohrát a stejně jste v pohodě, takže něco s čím nastřílíte, tak asi to nebude light, asi to nebude artina, obecně artiny já bych nedoporučoval do toho maratonu, protože málo expu dostanete, i když vyhrajete, málo kdy nastřílíte jakože nejvíc, ale třeba TDčka bez problému, lighty samozřejmě v takové případě taky ne. 5000 base expů do 10. místa, tier 6 až 10. Tady si krásně můžete expit a prostě splnit to. Určitě se zaměřte na to, abyste splnili alespoň nějakých pár úvodních fází. Mise na mistrovství třikrát získat u té trojky, třikrát získat alespoň 850 bodů základních zkušeností. To si myslím, že je docela v pohodě, pokud jste trošičku schopni s nějakou 9-10 zahrát, s tím, že opět artiny bych vynechal, možná, že i ty heaviny. Light je podle mě úplně nejlepší na ty expy, ale někdy můžete dostat přes tlamu a chcípnete jako první třeba vyhrajete, takže je to jak kdy. 9000 base expů, klasika, to si myslím, že je hratelné úplně bez problému. Mise na mistrovství u čtyřky. Čtyřikrát dokončete bitvu jako nejlepší hráč obou týmu podle způsobeného poškození a způsob to v každé bitvě alespoň 3000 poškození. 3000 je to asi dáte, abyste byli nejlepší, navíc s obou týmu. Tady už je to trošičku horší, teoreticky vlastně můžete prohrát, je to úplně jedno, hlavně musíte nastřílet, takže nějaký ten zásobník vzít, něco s DPMkem, to se určitě nabízí, nebo něco pohyblivého. Třeba bych vyzkoušel možná nového večeta, respektive staronového. Mimochodem k těm misím na odhodlání, kde tam potřebujete získat ty základní zkušenosti, v podstatě můžete to hrát trošičku na skilla. Streamer, youtuber, vysvětlím, on točil před nějakou dobou, není to tak dlouho, video k tomu, jak vydávat kredity. Ten postup se mi nelíbí a já ho nepodporuji, ale dávám to jako alternativu. Zkrátka on tam říkal, téměř doslova, vezměte tank, najdete někam prostě na nějakou pozici, kde se snažíte něco spotnout, něco nastřílet a když to nevyjde, což je dost možné, že nevyjde, protože tam najdete jako první s nějakou heavinou, tak vypadněte z bitvy, respektive vypadněte, tak vás sejmou po 2 minutách a jdete na další tank a na další tank a na další tank. Takhle se to také dá řešit a buď to bude výhra nebo ne, ale vy v té bitvě strávíte 2-3 minutky, to znamená daleko méně, než kdybyste hráli 9, 10, 15 minutovou hru, za tu dobu stihnete těch bitev třeba 3, možná 4 a v tom průměru, i když vyděláte s tím premiákem, já nevím, s čímkoliv prostě 50 tisíc, tak on tam říkal, tak v tom součtu budete mít více. Tak u těch base expů je to samozřejmě podobné. Ale jak říkám, neobhajuji takovýhle způsob, samozřejmě nesmí vám vůbec záležet na vašich statech. Pojďme na fázi 5, mise na mistrovství 8x způsobit alespoň 4000 poškození a vyhrát bitvu. Tak ty výhry, to je dost peklo, protože vy si kolikrát nastřílíte s tou 9-10, asi budete vědět, co vám sedí a v čem jste schopni nastřílet spíše asi něco pohyblivějšího, proto jsem říkal třeba toho Becheta, ale chce to vyhrát. Je to taky takové, jako budete dost omezeni. No 30 000 base expů, to už není sranda, tady už začíná prostě jít do tuhého, to budete se muset do toho trošku ponořit a snažit se v každé bitvě udělat co nejvíc. Samozřejmě, když prohrajete, tak máte půlku expů. Vždycky bude lepší plnit to s 9 a 10 právě proto, že se vám budou započítávat base expy do té mise na odhodlání. A zároveň můžete teoreticky plnit i když se vám zadaří i ty mise na mistrovství. Buďte 18x nejlepším hráčem svého týmu podle způsobeného poškození. Jako vemte si 18x být na topu ve vašem týmu na damage. Jako v 9, 10, to není úplně jako lehká záležitost. A když si vezmete, kolik bitev musíte na to odehrát, určitě ne 18. 7. fáze mise na mistrovství, 6x získat ocení velká ráže. Aspoň, že tady není, že musíte vyhrát, ale velká ráže znamená, že prostě nastřílíte nejvíce z vašeho týmu, plus ještě nějaké tam další drobné požadavky. Každopádně není to málo, ale myslím si, že je to pořád hratelnější než ta fáze 6, kdy tam jako 18x nejlepším hráčem akrát ve vašem týmu. No nevím. Mise na odhodlání 33 000 expů, tady není velký nárůst, takže to je dobré. Mise na mistrovství fáze 8, 14x dokončit bitvu jako nejlepší hráč obou týmů podle způsobeného poškození a způsoby v každé bitvě alespoň 3500 damage. Dá se předpokládat, že na to, abyste byli nejlepší podle poškození v obou týmech, tak budete potřebovat rozhodně víc než 3500, i když kdo ví, někdy jsou takové podivné hry, ale 14x to není prostě málo. Z obou týmu vy musíte většinou vyhrát, pak ještě jako bojujete proti těm svým spoluhráčům, no,
Tohle to také nebude na chvíli. No a pak tady máme Base XP 35 000, bavíme se tady o kolika, o 60 bitvách, 50 bitvách, těžko říct, ale není to málo, to vím určitě. Fáze 9, mise na mistrovství, buďte 30krát nejlepším hráčem svého týmu podle způsobu poškození. No rozhodně musíte tu misi na mistrovství plnit s něčím, kdo není Light anebo Artina. Tady to se v podstatě omezuje výhradně na TDčka, Medka, a nebo Heaviny, a já si myslím, že takové KPZ, pokud máte 50 titunků, tak to by nemuselo být špatné. Jo, prostě stroje, které mají rychlost, ale vydrží, mají DPMko, ale tak samozřejmě i třeba s takovým Leopardem by to mohlo jít na druhou stranu, je to papírové, takže na některých mapách asi těžko budete na topu. Budete muset rozhodně přežít, nesmíte prostě chcípnout po 3 minutách, to si těžko takhle nastřílíte. A potom tady máme 43 000 basicsů, tady je jenom nějaký nárůst, předtím to bylo 32, 33, 35 a tady najednou 43, absolutně nechápu proč. Ovšem, když tady vidím to 30krát nejlepším hráčem na způsobené poškození u fáze 9, no tak jasně, tady musí být nárůst na těch expů. Fáze 10 a my se na mistrovství lidičky 40krát být nejlepší hráčem podle svého týmu podle způsobeného poškození. Aha, tak to, na to potřebujete kolik třeba? Jako 100 bitev a to podle mě 100 bitev dobrý hráč. 53 000 base expů, joj, tak to je nálož. Rozhodně musíte mít připraveno více do tanků, se dvěma tanky to určitě nehrajte. Já jsem si chtěl ještě zastavit u těch odměn, jo? Pětky, těch 30 000 expů za těch 11 dní. Ta pátá fáze je hratelná v podstatě pro každého, kdo hraje pravidelně. Čtvrtá fáze, 2 dny premka, tady bych se určitě na to zaměřil jako free to play hráč, ještě tady máte 650 000 kreditů, to je fajn. A tady je to slabší, tady jsou troje zálohy na kredity. Šestka, tady nějaké vybavení, kredity v podstatě, tady milion kreditů a 3 dny premka. Myslím si, že free to play hráč by se měl vynasažit, aby do té sedmé fáze, aby tu sedmou fázi dokončil, protože to jsou odměny, které dají se získat, sice musíte pravidelně hrát, ale není to pořád ještě hardcore. Myslím si, že hardcore začíná od té fáze 8, no a 9, 10, tady už vyloženě jdete po tom tanku, protože na 8. fázi tady jsou v podstatě odměny jako na začátku, na té 9. máte turbo a 5 velkých oprav, no tak to nic a pak už máte ten premium. Takže myslím si, že každý z nás by měl být schopen na tu pětku se dostat, na sedmičku byste se měli vynasnažit. No a teď se pojďme podívat na ten tank, nebo na ten stíhač tanků, tak asi moduly, ne? To si šoupneme tady rovnou dělo. A dělo je 162 mm, 800 poškození na vzdálenost 50 metrů a 200 poškození na vzdálenost na 500 metrů, to znamená, jak jsem říkal, polské TDčko, vývrt hlavně do hvězdice, znamená to, že čím jste blíže nepříteli, tím dáváte větší poškození, takže vám doporučuji být někde na blízku nepříteli, na dálku nechcete dávat za 220 prostě poškození a nabíjet, já nevím, i se vším vybavením třeba 13 sekund nebo co já vím, 14. Pene, to je zásadní, protože vy potřebujete penetraci a je to premiák a chcete vydělávat, takže základní pen je 272 mm, to si myslím, že na týru 8 jako je pěkné, to je pěkné. 296 pak na goldu, no není tam ani moc velký nárůst, takže asi tak a na hečku průběhnost 80, jako není to nejméně, ale 100, 105 mm to také není, že? Doba nabíjení, no v základu 16 sekund, poškození za minutu, na to se vůbec nekoukejte, protože samozřejmě to je za ideálních podmínek, kdy prostě probíjíte na nejkratší možnou vzdálenost, takže to bych vůbec nesledoval a potom přesnost 0,4, čas zaměření 2,7 sekundy. To nejsou úplně lichotivá čísla, ale když budete na blízko, tak vám to nějak moc nevadí. Ještě řeknu, že minus 7 stupňů sklopení dělá, to je tak jako na hranici toho, kdy se to ještě dá použít a nebudete nadávat. Co je blbé, tak to je ten úhel, jak naklopíte, nebo spíš jak natočíte dělo, jenom 5 stupňů. Takže to je skutečně hodně málo, musíte zkrátka se vrtět celým strojem a otočit se přímo na nepřítele. Respektive ono je to tady s tím vybavením, jo? Jinak je tam 1300, no tak je to pořád lepší než má Škorp. Určitě to bude stroj, který bude použitelný na ten jeden výstřel, pak zase zalézt. Mrkneme ještě pancíř, ten nevypadá úplně nějak excelentně, ale mrkneme se ještě na 3D model, co nám řekne. Mobilita, tak je na tom, 50, skoro 50 km za hodinu směrem dopředu, 17 dozadu, pak to vypadá, že by to mohlo drandit, uvidíme, jak to bude zrychlovat, ale maximálka je určitě dobrý základ, takže ujet, případně někoho napadnout, to asi chcete, maskování vás moc nezajímá, protože snipit s tímhle není dobrý nápad, tohle také bídný je klasika, 300
250 metrů. Grom, vidíte, že 260-250 mm, tady posádá konce 300. Samozřejmě proti týrům 10, no, tak budete muset schovat vanu, to je jasné. Ale proti týrům 10, no tak ty vám to tam narvou, možná i základní municí, ale i týry 9. Ale tak na to jsme si už zvykli. Ale jak něco by to mohlo cinkat na dálku, také můžete se ho mrskat. A nějaké weak spoty tady, to moc nevypadá na nějaký ten weak spot. Při nějakém naúhlování, teoreticky to může fungovat. Tak to je asi všechno pro tuhletu chvíli, určitě přeji hodně úspěchů, ať dosáhnete svých cílů a jestli chcete získat Grom, tak si pro ně jeďte. Určitě na první dobrou jsou tady TDčka a premiáky, které jsou schopnější, ale určitě tady také hromada, které nejsou zdaleka tak schopné, ale je to o tom, pokud jste například zkoušeli už polská TDčka a jako jde vám to s nimi, no tak pro vás ten Grom bude ideál. Pokud máte radši premiáky, co mají plně otočnou věž, nebo otočnou věž, tak to pro vás tohle to nebude. Ale za mě je docela slibné, že nějaký ten armor to má, čelní, a přece jenom ta maximálka taky vypadá docela slibně. Takže jsou to dva výrazné plusy, to dělo samozřejmě nějaká ta přesnost čas zaměření, ale to ti Poláci prostě jako mají. Myslím si, že je to zase něco nového, proč by ne, hlavně lidičky, je to zadarmo. Zadarmo, pokud to tak berete, někdo může říci, strávím to spoustu času, zadarmo to není. Pokud aktuálně něco expíte, tak je pro vás tohleto nejlepší, protože s tím expením můžete si vyjezdit premiák zdarma, případně nějaké ceny, které nejsou nějak extra hodnoté, ale pár se jich tam najde, plus nějaké ty kredity, dny premka pro free-to-play hráče, o tom není sporu. Napište do komentářů, jestli se do toho pustíte, nebo jestli to necháte prostě plynout a co splníte, to splníte. Jsem zvědav, jak vás tohleto oslovilo. Každopádně já doufám, že vás oslovilo tohle video a tím pádem tam šoupnete ten like, který palec nahoru a případně videjko zazdílíte nebo dáte odběr, pokud jste tady nový. To je jasné. Díky, mějte se a já se budu těšit u dalšího podobného informačního videa a samozřejmě u standardních mých recenzí replayů či návodu z vodka.